Můžeme začít. Dobrý den. Já si vás dovoluji také přivítat na naší tiskové konferenci po jednání poslaneckého klubu, na kterém jsem oznámil rezignaci jako předseda, který byl zvolen v tomto volebním období, a následně proběhla volba, na které byl zvolen nový předseda a první místopředseda poslaneckého klubu. My jsme se dohodli, že v tuto chvíli není dobré, abychom teď hned volili všechny místopředsedy poslaneckého klubu. Ta dovolba bude učiněna, předpokládám, v úterý na jednání poslaneckého klubu, tedy mezi začátkem schůze, která začne v pondělí a následně bude pokračovat ve středu. A to, co je po dnešku jasné, je, že novým předsedou poslaneckého klubu je Roman Sklenák, kolega, tedy poslanec, který už absolvoval to minulé volební období a následně byl na můj návrh zvolen prvním místopředsedou poslaneckého klubu Jan Hamáček, tedy bývalý místopředseda poslanecké sněmovny. Já pevně doufám, že tato dvojice a následně rozšířené vedení klubu bude mít nejen oporu v klubu, ale bude i oporou klubu pro ta jednání, která nás čekají na půdě poslanecké sněmovny. Já jsem se rozhodl rezignovat zejména proto, abych umožnil jednání o sestavení vlády, abych se nestal do budoucna záminkou, protože ta jednání nedopadla úspěšně, a v tomto smyslu tedy jsem dnes učinil ten krok, který jsem slíbil, a jsem rád, že Roman Sklenák získal podporu 40 ze 46 přítomných poslanců na jednání klubu a Jan Hamáček podporu 39 ze 47 poslanců. Takže v tomto smyslu ta tajná volba tedy proběhla úspěšně a já přeji Romanu Sklenákovi, aby vykonával pozici předsedy klubu s plnou podporou poslanců. Já věřím, že poslanecký klub bude stejně jako byl jednotný a že uděláme všechno pro to, abychom zůstali nejsilnějším klubem co do počtu, ale především do vlivu v této sněmovně, a vlivu nikoli proto, abychom je měli sami pro sebe, ale abychom dokázali prosadit náš program jako program, se kterým jsme šli do voleb a který jsme slíbili voličům. Takže v tomto smyslu dnes je to určitá tečka za alespoň mým působením v roli předsedy poslaneckého klubu, a jak já budu moci, tak samozřejmě kolegům, budou-li mít zájem, budu pomáhat. Rozhodně neodcházím žádnou hořkostí, budu se ucházet o členství ve jednotlivých výborech a bude-li zájem o mou práci, tak budu pracovat i nadále v poslanecké sněmovně pro sociální demokracii. Děkuji. Děkuji. Poprosím o slovo Romana Sklenáka, nově zvoleného předsedu poslaneckého klubu. Dobrý den, dámy a pánové, i ode mě. Já bych doplnil informace, které sdělil Jeroným teď z jednání dnešního poslaneckého klubu. My jsme se dohodli, že zbývající místopředsedy poslaneckého klubu budeme volit na příštím jednání. Stejně tak jsme provedli nominace, které jsou nutné pro první schůzi poslanecké sněmovny, která bude zahájena v pondělí příští týden. Provedli jsme nominace do volební komise, do mandátového a imunitního výboru a zvolili jsme také ověřovatele poslanecké sněmovny za sociální demokracii. Já bych ve funkci předsedy poslaneckého klubu chtěl co nejdříve oslovit předsedy zbývajících poslaneckých klubů a vyvolat co nejdříve jednání, nejlépe ještě před zahájením schůze. Chtěl bych s nimi hovořit o struktuře a obsazení jednotlivých výborů. A v tomto smyslu poslanecký klub dnes se dohodl na tom, že budeme prosazovat zachování počtu a struktury výboru tak, jak fungovaly v minulém funkčním období, a nebudeme podporovat okamžité zřizování podvýboru. Chtěli bychom, aby začaly fungovat jednotlivé výbory, až se jejich členové seznámí s agendou a chodem, tak abychom se v horizontu přibližně 2 měsíců vrátili k debatě o potřebnosti jednotlivých podvýborů. Tolik ode mě v tuto chvíli a je prostor pro vaše dotazy.
Dobrý den, Daniel Stach, Česká televize. Pane nový předsedo, mě by zajímalo, kdy tady to bude, jestli už jste třeba oslovil ty ostatní předsedy poslaneckých klubů, jestli to tady bude ještě tento týden, protože už na té ustavující schůzi, pokud nebudete mít jasno o složení sněmovny, tak se přece jenom to jednání může zaseknout. A s tím souvisí ta druhá věc, která se týká předsedy poslanecké sněmovny. Jak je v tuto chvíli daleko vyjednávání o postu předsedy, případně předsedkyně sněmovny a také počtu místopředsedů, protože od toho se odvíjí případné rozdělení těchto postů pro další strany. A jestli budete držet poměrné zastoupení, potažmo, jestli ten post, pokud by bylo 5 místopředsedů, budete chtít přenechat i pro ODS. Děkuji. Co se týče jednání s ostatními předsedy klubu, já bych byl velmi rád, kdyby proběhlo zítra nebo ve čtvrtek. Pokusím se o to, ale jsem si samozřejmě vědom nějakého harmonogramu pracovního jednotlivých členů. Není, pokud by se tak nestalo, velký problém sejít se po zahájení pondělní schůze, protože podle toho plánovaného harmonogramu ta schůze bude přerušena v určitém bodu a bude pokračovat ve středu a určitě by byl prostor v úterý k dalším jednáním. Co se týče personálního obsazení vedení poslanecké sněmovny, ta jednání probíhají a v tuto chvíli není zatím znám výsledek. Vy jste dnes mluvili o těch nominacích do vedení sněmovny aspoň za svoji stranu, jestli už máte jasnost, zda to bude pan Zaorálek nebo někdo jiný. A druhá věc, proč jste se dohodli, že to není dobré dovolovat už dneska ty místopředsedy, v čem je ta výhoda, že se to bude volit až příští týden? Děkuju. My se chceme o tom bavit, chceme vytvořit dostatečný prostor k diskuzi a to dnešní jednání probíhalo tak, že jsme se již na počátku dohodli na tom, že dnes bude zvolen pouze předseda a první místopředseda po skončení této tiskové konference se vracíme k nějakým rozhovorům. Není žádný problém, pokud vedení poslaneckého klubu bude ustaveno příští týden v úterý. Co jsme dneska bavili na vedení sněmovny? Zatím nominace za sociální demokracii nejsou stanoveny. Je ještě nějaký další dotaz? A prosím, ještě Česká televize. Co se týká vyjednávání o vládě, pane předsedo, budete se do toho chtít osobně zapojit, případně v jaké oblasti, jakým způsobem? Děkuji. Co se týče vyjednávání o vládě, tak byl ústředním výkonným výborem naší strany stanoven vyjednávací tým, který řeší tyto otázky. V tomto vyjednávacím týmu není předseda poslaneckého klubu. Děkujeme za pozornost a přejeme příjemný den. Na shledanou.